dokonalá konzistence. Páni, miluju puding. Je, krása. Jen ještě jedna malá drobnost. London, tohle není hodina líčení. Je, přesně toto je. Minulé pololetí jsem propadla z výtvarky a řekli, že se musím naučit malovat. Brnkačka. Ne, London, chtěli tím říct, prosím, že... Tě. Ne. Díky moc. Pojď a dej se k nám, já se taky ptám, na co nás chytne svět, čím tě zláká. Pevnina je pro pěšáka. Plujem! Hej ho, tak pojď! Oh-e-o. Loď se houpá, oh-e-o. Teď jí rozhoupu já. Baví nás život sladkej, oh-e-o. Moře slaný, oh-e-o. Málo sluníček má. Baví nás život sladkej. Sladký život na moři. Casanova v kuchyni. Woody, těší mě, že jsi tak pokrokový a zapsal ses na rodinnou výchovu. No, já tu chci balit Edison. A je to jediný předmět, kde můžeš jíst domácí úkoly. Čau, co myslíte, že budeme dneska vařit salát, nebo nákyp, nebo nějakou polívku, nebo doufám, že to bude něco s brokolicí. Miluju brokolici, jako bych jedla malý stromky, připadám si jako obr. Halo, stromečku, mňam, pojď kabrovi. Hlavně, ať má plnou pusu. Dobré ráno, třído. Já jsem pan Martin. Ale můžete mi říkat pane nebo šéfe, nebo pane šéfe, jak je libo. Asi jsem se zamilovala do učitele. Co se stalo s paní Westfalovou? Krájela cibuli, když jsme najeli na tu obrovskou vlnu. Nebylo to hezký. Takže nás budeš učit ty? Měla jsem jít na výtvarku. Ale jídlo je taky umění. Umění, které se jí. Jo. Například, je tohle rajče? Jo, no, jasně, že jo. Nebo růže pro vaši milou. Jseš dobrej. Takže, začneme se základy. Kdo ví, jak smíchat ocet s trochou šalotky a připravit beurre blanc? Dobře, kdo umí udělat ozdobné karamelové střípky? Kdo ví, co je vejce? Já, šéfe. Vím o vejcích úplně všechno. Sbírala jsem je, třídila, vytahovala je přímo z kloaky. To je ten víceúčelový otvor ve slepičí. No tak, schovejte si slepičí řeči na oběd. Teď se naučíme, jak rozbít vejce, nebo rovnou 4 vejce. A když už to máte hotovo, začneme péct pusinky. Všichni si vezměte metličku. Tu věc, co jste používali jako hůlku, když jste si jako malé hráli na princezny. Jo, úžasně. Teda Edison, ještě jsem neviděl nikoho šlát tak rychle. Ani elektrický mixer. Díky, a to ještě nejedu na plnou rychlost. O, ne, Edison. Zlehínka. Tohle se mi líbí. Jedině tak bílky a cukr splynou v jedno a až se vám na sněhu objeví špičky, nechte je tančit po svých chuťových pohárcích. Nemám slov. To je poprvé. Já, teď já. Moje chuťové pohárky tančí. Myslím, že tango. Výborně. Nemáme raději